Zdravím, mé jméno je Hobbyčkář.cz, vás vítám u dalšího videa, tentokrát po kratší další době znovu u Sketa Craftu. A co pak je asi dneska za speciální díl? Poslední dobou vlastně vydávám samý speciální díly, dneska teda dobře. A já jsem teda hodně, ale velice hodně hrál za kamerou, protože já jsem teďka umřel před chvilkou, jsem ztratil věci a teďka mám zase zpátky, super, ale mám tady jaký ten baťůžek z minula. A my jsme si vlastně minule neukázali, jak se on kraftí ten batůžek. Takže dneska bychom si ukázali, jak on se kraftí ten batůžek, kdo to neví, jako by takhle, jo. A plus si ještě uděláme tu velkou černou pec, jak jsem sliboval od minule. Tady jsem si hodně natěžil věci na tu černou pec. Plus tady tuto mám všechno ještě. Takže já si myslím, že se můžeme rovnou pustit do toho. Plus jsem si tady takhle našel Iron Swordy, protože kousek ode mě, tamhle jak mám ten červený control point, nevím jestli to vidíte, takový červený tady takhle, ale tam je vlastně jeden hrad. Ano, je to hrad, opakuji, hrad. Obrovský hrad, ve kterém jsou piráti. Takže bychom se tam třeba šli podívat, ale až v příštím díle. Ještě řeknu třeba Helixovi, jestli by mi třeba nepomohl, nebo takhle, kdybyste chtěli. Ale to necháme když tak na příští díl. Dneska si teda ukážeme, jak se kraftí takovej batoh. Takže budeme potřebovat hodně stringů a hodně tady toho lídru. Já jsem vlastně zjistil, že já toho lídru budu vlastně potřebovat hodně, jo. O dost víc, než mám asi teďka. Mám 15 a potřebuji jich o jednu víc, to si děláte ze mě srandu, ne? No do prčic, tak to bude průser, protože jde tuto ne, nejde. Já jsem si říkal, z čeho by šel ještě udělat ten lír. Lea. Tak, z čeho jdeš udělat? Z tutoho. A nebo? Aha, hide. Z bot normálních? Nevím. Jde. Jo, to je tuta tmavá a tu my taky nemáme. Takže co my můžeme vlastně udělat je, že budeme muset ještě jít trošku... No já vám teda zatím ukážu, jak on to dělá. Ono vlastně budeme teda potřebovat, jak jsem řekl, hodně... jo, počkat, co to dělám. Na tři to je. Tak. Hodně stringů, takže já jsem si tady předem připravil dost těch kotonů na ty stringy. Já máme taky ještě nějaký kotony. Tak, máme 52 stringů a vlastně my budeme udělat tohle a tohle. Takhle dáme ty dva lídry a do zbytku uděláme tady ty stringy. Tím pádem budeme mít 7 těchto blount leader. Stringy nebudou problém, protože mě se tady každou chvilku udělají nový kotony, takže já si když tak udělám další. A potom tu ty bound leader dáme vypéct. Z toho se nám udělají takový tmavý leadry, který vlastně, ze kterých si vlastně uděláme potom ten baťůžek. A já to teďka na chvilku střihnu, hned takhle na začátku, protože mě chybí ten jeden leader, takže já se ho jdu někde chytit a určitě vás nebude vlastně moc ani jakoby zajímat, kam až půjdu, někam do prdele a zase by to bylo o kus videa díl, takže já teďka střihnu a za chvilku jsem zpátky. Takže jsem tu zpátky, jsem tamhle byl až vzadu v tom normálním vlastně lesíku, kde jsem vlastně hnedka viděl jednu krávu a z nimi padly teda dva ty lídry, což je skvělý. Já jsem si senka všechno dal, kdyby jsem umřel, tak abych měl všechno v tom, aby mi to nepopadalo všude kolem zase, jakoby. I když mi to teda nepopadá, protože když umřu, tak se mi na mým místě udělá takový hrobeček, který když vykopu, tak až potom mi vylezou ty věci. Tak, tady jsem si dal takový ty, který jsem vlastně taky našel v minulém díle, takový keříky. Já jsem teda neřekl úplně přesně, k čemu to je. Jo, tady jsem vlastně, když jsem zabil, tam plaval dole nějaká ta medúza, nebo co to byla, nějaká krakatice, tak prostě mi z toho vypadlo tohle samozřejmě, plus tohle, což nevím, co je, to bude, asi bude možná jíst, ještě uvidím. Tak, a z tutoho vlastně takhle pravidím sejmeme ty bobulky
a což jsou nějaký essence berry, který když dáme pravý, tak se nám přidávají levely, což je taky skvělý. Já se tady vezmu teda ty kotony, který se mi tady udělali. Já teda říkám, já jich mám tady strašně, fakt že jo. Tak, dobrý. Nevím, jestli jsem ukazoval, asi jsem to neukazoval, takže já vám to ještě ukážu. Jo, tady vůbec nevadí, že si pošlapu zahrádku u těch kotonů. Tak, já vám teda ještě ukážu, nevím, jestli jsem to teda ukazoval. Když zničíme tuto věci, mandrage, což je mandrake, mandragora teda nějaká. A když to zničíme, tak budeme, jako bychom si dali houbičky. Bum! A jde po nás nějaká mandragora. Úžasný. Tak to bylo prostě úžasný, to je prostě úžasný, když tohle to prostě se stane. Já si právě tady nechávám tu mandragoru. Aby kdyby vlastně, tak zase, že bychom si dali houbičky. Haha, takový skvělý. No, nic, jdeme dál. Jo, já si tady musím udělat trošku pořádek, no vlastně ne, kam to dávám. Tady mám přece jídlo, takový speciální jídlo. A tak ono se mi to sem nevejde, tak já se tam semka. Všechno tam vyhážu, pak si v tom udělám pořádek. Počkat, tohle ne. My si uděláme přece jenom tmavej. Nejspíš železo taky ne, tohle taky ne. A jinak zbytek asi můžeme vyházet. Tak, všechno, co potřebujeme, je tady. Tohle nepotřebuji, tohle taky ne, tohle nepotřebuji, tohle nepotřebuji zatím, tohle taky ne. Tak a jde na to. Uděláme si teda ještě jeden ten lír, obečka, co to dělám. Tak. 27 takhle. A uděláme takhle jeden ten speciální tmavý lír. Tímhletím, tak dobrý, dáme si to sem a tady, oh, počkat, máme tu ten, tak a tady se nám už udělali Tundead Leader, Tundead Leader, který jsme potřebovali celkově a já tady ještě vezmu teda nějaký ty, třeba tady ten din, ten nepo, ten, aby se nám nevyčerpaly jen tak ty kouly. Tak, máme teďka 8 těch Tundead Leaderů. A my je dáme akorát takto do kruhu, jako kdybychom chtěli dělat čestu. Tak a máme velký batoh, ještě se dá udělat teda malý batoh, který stačí jenom z normálních lírů, nebo spíš to je takový ten normální batoh, pak je ještě malej teda, ale ten si my nebudeme dělat, protože my nám stačí ten velký, protože ten velký je prostorný jako dvě, ta dvou česta. Tak a my si uděláme černý takhle. Že doprostě mám nějakou barvu. Tak a máme teďka černý batoh, máme černý a červený batůžek. Do těch si můžeme dávat takřka cokoliv, ale když to chceme využít v Flightom, tak to musíme mít tady všechno. Takže já si teďka vezmu, co si vezmu? Já bych to vlastně mohl dát všechno semka, to co nepotřebuju. Takže iron taky nepotřebuju, tak. Dobře, tak červený batoh. Všechno si přendáme vlastně dolů. Tak. A my si uděláme teda tu černou pec, ale máme noc, takže až vlastně já to udělám to, co jsem chtěl, tak se budeme ještě vyspat. Tak, já teda udělám. Uděláme to takto. Clay potřebujeme, takový ten, nebo yield se to v češtině jmenuje. Sand, písek a gravel, štěrk tedy. A udělá se nám tohle grout. Což potřebujeme k udělání těch, těch cihliček. Tak, tak to uděláme vlastně se všem, se všemi, se vším vlastně, se vším všudy. Tak. Nevím, jestli to jde i rychlejš, ale vždycky se dávalo vlastně takhle tři. Nevím.
vyzkoušíme, jestli to půjde i takto. Nejde. Ne. Musíme asi stejně po jednom. Je to něco jako Malta, nebo já nevím, co by to mohlo být. Tak. Ještě něco, ještě tady poslední tedy. Je jedno, jak to můžete dát, můžete dát takhle, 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 je to prostě jedno. Tak, máme všechny a teď si je dáme vypálit. Dobrý, to nepotřebujeme. Tak, teď si půjdeme hezky ty grouty vypálit. A jakmile budou vypáleny, tak já se za váma vrátím. Já teďka střihnu, aby jsme zbytečně nečekali, jakmile se nám to vypálí. Zatím se tady teda, mám tady ještě jeden ten stůl. Já bych vlastně zatím, co se mi to bude vypalovat, tak bych zatím mohl udělat pár těch věcí, které bych potřeboval. Já si zajdu sem, ne, sem. Ano, tady jsem si udělal ty plenky. Takže my si dáme, jo, semka, ty plenky a co si uděláme dneska? Dneska bychom mohli udělat nějaký klasický krumpáč. Takže budeme potřebovat krumpáč na to. Budeme to potřebovat. To nepotřebujeme vlastně. Ne, počkat, já jsem nechtěl vlastně krumpáč, já jsem chtěl paličku. Já jsem chtěl už rovnou paličku, protože palička, tyjo, to je prostě něco. Tak. Tak to. A co všechno, ale všechno budeme potřebovat na to. Tady se toho moc nepíše. Spíš vůbec, takže já se podívám, kde mám ty knížky. Tak. Tady mám knížky, materials. Tak. Nech mě bejt. Mě zase mlátí ten divnej ten. Ale já hledám paličku, tady. Hammer, tuto, throat a to se tuto, jasně. To je všechno, co k tomu potřebujeme. Takže jo, ještě potřebujeme, tam jsem dal se to dřevo. Tady. Tak. Ještě jsem si teda neudělal střechu. A přemýšlím, že bychom se celkově odstěhovali. Tak. Tak, to by mohlo stačit. Aha, tuto. Je to throat, jo, je to on. Tak, super. A teď půjdeme semka hezky. Tady si dáme to, co potřebujeme. A sem si dáme flint. Tím pádem se nám udělá toto, co vlastně potřebujeme, aby jsme to udělali všechno. Tak. Máme všechno. Každý vlastně tohleto tak vyžaduje, tady máte pod tím napsáno 8 těch flintů, že to potřebuje. Tak a uděláme si i tady ten pickaxe, aspoň ať něco máme dalšího ještě. Tak, ten tam necháme ty flinty, protože ty jinak už asi nepotřebujeme. A já jsem si chtěl ještě vytvořit jednu věc. A to by bylo vlastně taková něco jako česta. Na kterou dám ještě tuto a máme z toho takovýhle zajímavý blok, který můžeme dát třeba jako vedle toho, i když tady se to moc nevýjímaje, takže my to dáme jinam, my to dáme někam sem, takže tohle dáme pryč, tak a teď máme vlastně k tomu tady tu čestku, do který si vlastně dáme tyhle ty paterny. Tak, tu ten zbytek dáme sem. Tak, super. Tohle nám zatím je k ničemu, protože nemáme dostatek železa, aby jsme si udělali další věci. Uf, a dřevo taky teďka už nepotřebujeme. Tak, já se podívat, jak se nám to vypíká. Vypíká se nám to velice pomalu. Takže já si zatím vezmu teda to, co už máme vypečeno. A uděláme si tedy prvních těch pár věcí takhle. Takže budeme potřebovat hodně tu těch breaků, bricks, těch budeme potřebovat 9, moment, kolik, 9.
Asi 10 přesně. Plus budeme potřebovat hodně tu těch věcí. Těch je málo, 4, budeme potřebovat víc. Ještě víc, ještě 2, takhle na 6. Takhle, ještě si uděláme nějaký briky. Takhle, 13, toto by myslím stačilo, tak a ještě se nám musí vypálit. Tak, super, aspoň nějaký, počkat, co to? Jo, dobrý, ještě jeden. Jsme rychlejí na to. A pořád do mě bude střílet tady ten zmetek. Tak, a jdem si udělat ještě jednu. Jo, počkat, my máme ještě tuhlectu, jasně, teď se nám otevřela tuhlecta knížečka. Tak, já to teďka nepotřebuju, teďka hlavně potřebuju udělat, myslím, že takhle se to dělá, ano. Kontroler a teď už jenom ještě sklo potřebuji, sklo jsem dal, kam jsem dal sklo? Mám tady strašný zmatek, tady mám sklo, jasně. Tak, a mám pocit, že se to dělá tímto způsobem, akorát, že dáme semka takhle sklo. Ano, ano, takhle se to dělá. Seren window a my se dáme vyspat ještě a můžeme si to postavit rovnou, ten celý tu černou pec. Tak, kam my si to dáme? Třeba rovnou semka, bychom to mohli dělat. Ježišmarja, co to je? To nás zabíjí! Ne! Nezabiješ nás! Uf, dobrý. Uf, zabil jsme to. Ať už je to, co chce. Bože, fuj. Toho jsem se bál. Máme hodně málo hápek. Ne! On nás zabil, víš? O ne, to si děláte srandu. Už zase nás zabil tu ten hajzl. Kde pa zase je? Odletěl. Dobře. Ještěže odletěl. Au! Nech mě bejt, ty svině. Sviňák jeden zasraný. No dobrý. Máme všechno teda. Tak, dáme tam všechno. Hop. Dobrý, necháme to bejt. Teďka vlastně teda... Ano, už vím. Potřebujeme... Tohle. Pickaxe. Klasický. Jo. Tohle nás nezabíjí, ale tohle nás zabíjí. Super. Tak. My si uděláme trošku místa. Já jsem zapomněl na nějaký bloky. O, to nám snad vyskle. Jo, to nám vystačí určitě. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest. 7, ohni 8, dobrý, vypadni, tak dobrý, semka teda dáme na zem ty normální breaky, aby se nám to nepropálilo, tak, semka dáme jeden, sem tohle a ne, tohle, takhle. Já si doufám, že se to ještě pamatuju, jak on se to dělá. Kam jsem dal ten shooter? Tady. Tak. Ty další bryky dáme takhle. A teď tu ty věci. Takto. Ne. To jsem trošku nevychytal. To? Ne, zase špatně. Jo, konečně, hurá. Správně, ještě jsem zapomněl na jeden break. A ten si můžu udělat normálně takto. Tak. Ten by měl být pod tím, aby to nějak taky trošku vypadalo. Asi, nebo se nám to taky může propálit, těžko říct. Tak. Jo, tady jsou ty pidi lidi, ty nám neublíží, jsem zjistil. Protože
protože jsme je nenaštvali. Tak, a ono nám to stejně nebude fungovat, protože semka si teda můžeme dát nějaký ty kovy a takhle a tím se nám to vypálí, ale ono nám to nebude fungovat, protože tady nemáme žádnou lávu. Ano, běží to jenom na lávu, což je docela škoda. Nevím, asi jsme ještě nenašli žádnou lávu. Necháš už mě doprčit, teď jsem ti nic neudělal. Do prkínek. Tak. No, koukám, kolik už jsme natočili, už jak je to dlouho. Tak, tady už nám teda došel ten uhlí. A postupně se teda můžeme ještě taky zvětšovat tady tu věcičku, aby se nám tam vešlo víc a víc toho kovu. Tak, já si to všechno dám teda semka, protože to zrovna teďka úplně nepotřebuju. Samozřejmě si to postupem času uklidím všechno, co potřebuju, nepotřebuju. A tuto všechno, co jsme si udělali, si dneska neuděláme, protože je asi konec tohoto dílu, aby jsme zase neměli moc dlouhý ten díl. Protože my vlastně potřebujeme tu lávu a já úplně zase tak nemám tu lávu. Jak bych to řekl, já bych ji musel někde najít a já nevím právě, já jsem ji ještě úplně zas tak nenašel. Tak, tady mám ještě nějaký iron, ten nevím, co tam dělá. Koukám, jestli nemám nějakou tu, mám tady burket, tak a jdeme se teda podívat ještě nakonec do toho podzemí, jestli nenajdem nějakou lávu, aspoň jednu by to stačilo. Stačila by mi aspoň ta jedna. Tak, kde máme podzemí? Já to zase střihnu, protože já si dojdu tam, jak jsou ty jeskyně, tam by mohla být nějaká láva. Takže za chvilku jsem zase zpátky. Takže jsem tu zpátky. Nacházíme se zase v jeskyni jako posledně. A tady už vidím, že tady je nějaká láva, ale to je jenom nějaký pramínek. To tady necháme, přece jenom nám to tady svítí. Aha, tady je konec, tak nic. Jdeme teda zpátky. To je zajímavý. Jdeme se tady ještě porozhlédnout. Já jsem si pamatuju, že tady byla nějaká láva prostě. Tady musela být nějaká. Ježišmarja, kostlivec. Tak, to jde mi nudy. Půjdeme tudy nejspíš. Třeba tady na něco narazíme. Štěrk, ten se nám docela možná i někdy hodí, ale teď nás zrovna nezajímá. Aha, tak taky zase slepá ulička. Tady je nějaká. Jo, to je vlastně to, co jsme nemohli vykopat. Nebo co by nám nejspíš nešlo spíš. Tak, co máme tady? Nic. OK. Půjdeme nudy. Půjdeme někam jinam teda. Když tady nic nemáme. Tu nic. Tu nic. Kde nic? Tu nic. My hledáme lávu. Tady něco svítí, že by to bylo láva. Láva. Ne. Zase nic, že by? Zase nic. Tyjo, tak já už jsem tady prohlídil snad úplně všechno, ale jakoby lávu jsem si nijak neoznačil. To byla velká chyba. Ježišmarja, zombík. Měli bychom zkusit jít tam dolů. Ano, tam dolů. On to přežil. Ty krásko, nějaký dobrý. Jaký vytrvalý zombík. Bum. Tak, a už je po tobě. Tak, já se teda tady ještě rozsvítím. Mám takový speciální torče. Oni jsou teda kamenný, jakoby z kamenných jakoby dřívek. To se udělá tak, že vlastně dáte dva kameny pod sebe, dva normální cobblestony, klasika. Tady nic není, aha, dobře. Takže jsem senka šel plně zbytečně, tyjo, takže já bych to asi zase střihnul, aby jsme tady nebloudili. A víš, že bych se možná i objevil, až budeme u nějaký tý lávy. Moment, já si tady udělám takhle volný. Tak, abych mohl. Tak. A jsme nahoře, super.
Přemýšlím, kam jsem to šel pro tu lávu. Ne, tudy ne. Já musím najít nějakou lávu, to prčic. A nemůžu za boha nic najít. Tady máme toho kostlivce, tam se mi nechce lézt. Aj. Jdem semka dolů. Uvidíme, kam se jíka dostaneme tady. Ne, taky asi nic. Jaj. Tak já se teda s vámi rozloučím na chviličku, za chvilku se objevím zpátky tady zase. Protože mě se nechce teda čekat, jakoby, nebo vám se nejspíš bude, nebude čekat. Takže já se za chvilku ozvu, až najdu nějakou lávu, když tak se asi nejspíš potopíme, nebo potopíme, ponoříme trošku do hloubky. Tak, takže střih again. Takže jsem tu zpátky, lávu jsem zatím ještě nenašel, ale našel jsem tohleto. Trošku se snažím zavrtat do hloubky a našel jsem tohle a zajímalo by mě, co to je. Permafrost. Když to otevřu, wow, co jsme to dostali. Wow. A jsme trošku už ve větší vlastně hloubce, takže já se trošku také vyhrabu na tu jedenáctku. Protože v takové hloubce nejenom, že se nacházejí diamanty hodně, ale i... co jsme to dostali? Skull. Aha, takže z toho můžeme dostat cokoliv. Tady mám book, tady mám skull, což je super. Vlastně v takové hloubce se nenacházejí jen diamanty, ale hlavně taky i láva. Takže my takhle vlastně půjdeme pomaloučku rovně, dokud nenarazíme buď na diamanty nebo na lávu, na jedno z toho určitě musíme nalézt. Doufám, že to bude spíš ta láva, protože diamanty mě teď v tuhle chvíli zrovna moc nezajímají, i když taky by se hodily, ale já vlastně nemám ani, co to je? Volcanic rock. O, slyším lávu. Radši půjdu trochu vejš. Protože vulkany krok se objevuje nejspíš u lávy. Nevidím ani prd. Dobrý. Jakoby tímto směrem a možná i nahoře. Nevím, kde se to nachází. Vezmeme si ten vulkanický krok, třeba se z toho něco dá dělat. Se vlastně můžeme rovnou podívat. Vulkanický krok. Vulkanický brick. K čemu vulkanický brick? Aha, tak ono to jen asi krásně vypadá, dobrý. Necháme to bejt. My teďka hledáme lávu a já bych to nejspíš zase střihnul na chviličku jenom, než najdu tu lávu. Já ji slyším, ale nechci moc teďka jakoby mít tolik nahráno, takže chvilku střih. Takže jsem tu zpátky, trošku jsem se tady rozkopal a pak jsem zjistil teda, že to je pode mnou. Což je prostě úžasný, to, že vlastně to takhle lehce můžeme najít. Wow. Jsem se trošku zhlasil zvuky, takže já si dám zpátky. Na těch 30, jak jsem to měl nastavený. A vzal jsem si svého 10 kyblíků, snad to bude stačit. Wow, trošku pokles FPS a už je to asi dobrý. Tam na konci vidím zlato. Wow, tak to proto si musíme dojít prostě, víte co. Zlato je tady pro nás teďka hodně důležitý. Moment. Jo, já tady mám vlastně napsáno pořád tuto. Tak. Zlato je tady pro nás teďka dost důležitý. Protože ze zlata budeme dělat vlastně ty první věcičky. Tak, doufám, že nevadí, že ten díl bude trošku delší.
Já ho vlastně nemůžu vykopat, já nemám železný krumpáč, ojojoj, to je průser. No tak to necháme na příští díl. Já tohle ještě střihnu a rozloučím se s váma úplně doma. Takže jsem tu zpátky, jsem konečně doma po tak strašně dlouhý době. Fuj, fuj, fuj. Tak, dáme akorát semka tu lávu všechnu. Tak. Hezky, semka dáme tu lávu. Ať to máme plný. Jo, vlastně ono už je to plný, takže je to všechno vlastně. Stačí jenom 4 keblíčky, zbytek si teda necháme do zásoby. Všechno si sem dáme, tak. Všechno, co nepotřebujeme. Tak a já se teda s váma akorát rozloučím příště. Příště si teda uděláme nějakou tu první věc. Udělám si teda hlavně železný krumpáč. Půjdeme si tam dolů si akorát za kamerou půjdu pro to zlato a uděláme si teda nejspíš tu první vlastně věc, kterou jsme chtěli, to, co jsme to chtěli. My jsme chtěli paličku, ano. Uděláme si teda první věc, což bude ta palička. Tak, já se teda s vámi loučím. Děkuji, že jste sledovali to video až do samotného konce. Pokud se video líbilo, zanechte like. Pokud byste mě chtěli podpořit, tak video buď sdílejte, nebo mě odebírejte. A doufám, že bude nějaký like, komentář. Pokud byste chtěli vlastně na tento server, tak zatím ještě nebude nábor, asi až po nějakým 5. nebo 10. díle, ještě se nějak domluvíme hlavně s tím, jak se jmenuje, s Helixem. Příště teda možná i, nebo vlastně ne příště, spíš přes příště se půjdeme podívat do toho castlu, což mi pomůže i Helix a já se tady s vámi loučím. Doufám, že se tato série chytne a pokud se týče těch ostatních sérií, těch nových nebo tý nový série, kterou jsem ještě neoznámil, tak tu se dozvíte v nějakém dalším videu. Takže ještě jednou, hobičky s vámi a čus!